Jak to jde? Mé jméno je Freak a vítejte u mého druhého let's play, co bude to Castle Crashers a tady Binding of Isaac. Předem se chtěl, že jsem dlouho nic neuploadoval, že tam s tím uploadoval Salambo a Stentex. měl jsem takovou pauzičku a přičem se téhle hry. Tahle hra prakticky je o tom, že to byl Isaac a máma sežila hlas od Boha, která jí říká, že má to být Isaaca, tak on se sebou hodil do sklepení a teď se snaží dostat k mámě a zabít ji. Prakticky tam víc postav, nejenom Isaac, tam Maggie, ji většinou tak říkám, Kane, ještě mám Judas, to je Locke, pak tady mám Eve a Samson. Toto je s datadiskem a nevím, jak dlouhý tenhle let's play bude, poněvadž záleží na věci, které dostanu, protože je to random. Takže prakticky. A ještě funguje, že tady nejsou savey, takže když umřete, tak jste skončili. No dobro, no super, tady to jednotku začínáme, kterou já nenávidím zrovna. Jo, hraju za Isaaca. Takže mám padlo nám srdce, zničíme tenhle modrý shooter, s kterým nám většinou něco padne. Tomu se říká Spirit Hearts, protože srdce si další vzít nemůžeme, protože to nám jenom maximálně můžeme dohýlovat. Ale Spirit Heartu si můžeme brát, kolik chceme. Tam je boss dole, už. A rychle pryč, au. Právě jsem vzal do MG. A za bossem ještě nechceme. Srdce si vezmu až pak, uvidíme, kudy ještě vezmu. A tam je item room, co tomu říká, tam je vždycky nějaká věc. Už si vezmu srdce, no. A dostáváme Steva. Prakticky náš malý pomocník. Takovýhle panáčku je tam hodně, každý umí něco jiného. To tam spadají srdce. Dobrý. A teď ten třeba má homing shots, což znamená, že když se netrefí, tak se to vrátí zpátky k té jednotce, na kterou to měřil. Hele, čestka. Peníz. Klíč, ten potřebujeme do dalšího patra. A máme tu Pride. Ten není špatný. Pride si klidně podám. Spíš není těžký. A dostali jsme kartu a to je The Fool, což nás teleportuje zpátky někam na začátek, což je tady. Takže já to použiju teď. Se s tím zbytečně to. Vezmu si na Spirit Hearts a jdem na bose. To bude Monstro, dobře. Co nejčkej boss. DMG nejspíš vezmu, ale co už. Uvidíme, co nám z něho padne. Ale s tím to jako jde. Víte, jak se nám to vracelo ta jeho fialová kulička? To snad nevezmu DMG. To bylo úžasný. Takže po něm. Šup. Rtinka, to nám zvedne range. Neboli dostřel, takže už dostaneme jako přes celý patro, což je úžasný, ale ještě přes kole. A skoro přes celý. A jdem do dalšího levelu. V celé hře jsem prakticky noob. Baví mě ji akorát hrát a ne, že bych to bral nějak vážně, ale rád si ji zahraju. Bum. Ale to si moc nevyskakuje. Dobře, bomba, super, dál. Tam je zase boss. Tamto ten růžový, ten má prtle. Ten je jakoby odolnější a většinou z něho něco padne. Klíč, peníz, bomba. A dávají mi si větší DMG. Hezel. To zrovna blbý patro, ne? A srdíčko nevypadlo, ale to teďka zrovna nepotřebuji. Pojďme rovnou na bose. Steve, já už mám ale Steva. A ty vole, tak ten růstý. Je klid, hlavně klid, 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 klid. A už se nám odpojil, já jsem tam zasekl. Pryč ode mě. Kurňa, toto bude těžký fight, toto je těžký fight, toto je
extra super duper těžký fight. Co dostanu, když už mám Steve'a? Přece nemůžu mít dva Steve'y nebo jo? Co mi ještě nestalo? Co je? Damage up, ok. Beru. Damage up se vždycky hodí. A vždycky, když dám escape, tak vidím naše statiky. Toto je damage, toto je... range, tears a rychlost. Tears je prakticky rychlost střílení, což teďka nemám moc velkou. A nevadí. Muchy prakticky skoro na jednu ranu, což úžasný. Já tam tu muchu nenávidím. Nic těžkého. Tebe. Dobrý, peníz. Ale chci item room najít. Ale čestka. Máme dva klíče, tak to vezmem. Dine. Máme hodně peněz. Teď by se aj hodilo jít do obchodu. Ty zvuky, jestli je slyšíte, nevím, neposlouchejte. To je jenom detail. Ale bomba použijem na Tinden Rock. Mám čest, kterého otevřít nechci zrovna, protože potřebuji svůj klíč na item room. Který tu někde je, nechci si mi ukázat. To ušlo. Já si bych mohl... Aspoň slyšíte ty... To moc nahlas, takže radši nic. Ne, nechci, dobrý. Ježiš. To je mini boss tohle. Za ty červíky nenávidím, jsou fakt na hovnu. Nic takového, žádný damage. Co víš jo, chlapče. To umři. Jsi taky nesmrtelný, víš o tom. Ale jo, vezmu to. To je prakticky hlava, kterou hodím a vybouchne. Ježíš, Grandpa Flies. Ta hlava je nejlepší používat na bose samozřejmě. A dobrý, vrátil se to. A hele. Tomu se říká trinket, což je prakticky nevím co, ale vždycky nám to dává nějakou, protože nám to zvedne nám to šanci o nevím, najít větší procent klíčů. Aha, Liberty Cap nám zrovna není. A jak bych to řekl? Hele, to je už ten zrovna. Toto umožňuje vidět Secret Room. Což jsou takový úžasné věcičky. Momentálně náš Secret Room je na mapě, tam tady ten otazník, který já si myslím nedostanu, protože mám bombu. Ale mám dva klíče, takže se pojádáme do shopu, protože máme 24 centů. Jestli tam nebude co dobrýho. Máme tam baterii, tu beru. Baterii beru vždycky, to je úžasná. Baterie, jak máme, mám tu hlavu. Tak když ji hodím, tak potřebuji projít několik jakoby těch oblastí, aby se mi nabila. Díky té baterii se mi bude nabíjet ještě rychleji. Takže úžasná věcička tahle baterie. No tak asi pojďme do dalšího levelu. Nech tak to vidím. Už třetí. Tady ty nesnáším, to jsou pěkný hovor. Au. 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 Tady beru velký damage. Jo, umři, prosím tě, děkuju. Nic jsme z toho nedostali, no to je úžasné. Secret room double je tady.
Co, vyzkoušíme to, jestli to funguje. Ano, to funguje, wow. To pitl. Bílý srdce, když se s tím dostanu do dalšího levelu, tak mi to dá další jakoby život. Což je úžasná věc a nesmím vzít DMG, nebo mě ho vezmu. To zničím. Ty mouchy zničím. Srdce, přesně to jsem potřeboval. Červený ohně mě můžu nic, já chci jít do item roomu, který je tam, který jsme viděli díky té houbičce, což je lehkej kámo, co mi hele, můžeme jít do secret roomu, tak tohle využijem. Peníze, hele. Slow effect, tak to je úžasný. Slow effect. To je prostě, že to zpomalí, ale jenom někdy. No spíš většinou. A nejlepší, že to zpomalí i to, jak střílí. A vidíte, jak zbělal. To je ten náš efekt. Hele, hlava už je nabitá. To je náš item room. Red patch nechci, protože jsem spokojený s houbičkou. Toto použiju víc, protože to je lepší. Na bose. Red patch prakticky, když dostanu DMG, tak s červenám a dávám větší DMG, ale jsem spokojený s houbou. Třeba k bossovi, nebo chci jít spíš bossovi. Toto vážně. Další bomba. Ne, vzali mi to srdce. Jsem mi dožil od navíc. No. Určitě vezmu tu truhu. Ta se nám hodí vždycky. Nejsou spejc, nechci. Spokojen s houbou. Dobře, s mýma životem, ale je to celkem riskantní. Jeli, jak na to se to akorát hodí, hajzlo. A ten slow effect dělá dobře, co? Tak tenhle boss nebyl nic, hele, deal with the devil. Tak to berem. Vezmu si já naše HPčko. Co chceš, devil? Že bych vzal... Já to risknu. Můžem lítat aspoň. Náš item room. Takže teď lítáme, což je hodně dobrá věc v Isaacovi. Lítat se musí prostě jinak. Jsme v prdeli. Au. Můžeme se zpátky naše centy. Blbý je akorát, že mám dva životy. No. Lepší, že můžu střílet i přes ty šutry. Díky tomu, co jsem teďka vzal od toho devla. Žádný DMG mě nedaj. Nesmíl. Hele, rok, to je další DMG navíc, což je úžasný přímo. To bez ničíme. Dobrý. Tak, teďka to v klidu můžu si vystavit, to vzal DMG. Ale klid, jo. Nechci ještě, protože já chci do item roomu, tam spíš potřebuji. Hele, tam náš druhý secret room, který hned otevřem, protože máme dvě bomby. Rastetky nechci. To je trinket taky. A hodí by se náš druhý secret room.
Protože už budu tady, oni mě nevezmou do mě, jsou blbí. Stejně jsme dá, hele, klíč, jdem i hned do item roomu. HPčko navíc, super. Teď bych si klidně risknul na bossa. Tak toto je hodně dobrý run, abych řekl. Zatím to jde jako dobře. Akorát nevím, že jsme tady velcí. I hned jdeme bose, zničíme ho. Snad. Viděl by se nějaký Feynman nebo něco takového? Ne? Že vy? Vy snad nebudete velký problém. Ani náhodou, vy jste hned mrtví. Slowing Tears, úžasná věcička. Vezmu si Jesus Juice, což znamená Range a Tears Up. Což je úžasný a... Ještě najdem Secret Room. To chci mít to. Já tam je HPčko, tak půjdem do Cell Sacrifice Room. Za devilem jsem opravdu nechtěl. Ale jsme nás to portlo tam. Do prdele, já tady snad umřu. To bych nerad. Judgment, dej mi jaký se... Dobře. Zahrajme si. Tady ten typek nám může dát něco úžasného. Co to je? Homing bombs, ok. Ty vole, já si... No, to byl Isaac, omlouvám se, jsem umřel, ale uvidíme se v dalším partu, tak naschle příště.